Odkud znáte mé jméno? Všimla jsem si na chodbě. Zvoní telefon. Nezvedejte to, prosím. Proč ne? Myslím, že je to pro mě. Poslyšte? Pane Kenej. Ano. Pofašoval byste se velkou trzost, když vás poprosím o něco k jídlu? Ovšem, že nemám tresku, máte chuť? Tresku miluji, děkuji. Nemí nad takovou tresku. Smím znát vaše jméno? Mé jméno by vám nebylo k ničemu. Myslíte? Šmit. Anabela Schmidt. Tak co mi povíte, Anabelo Schmidt? A co jako? To vy jste v tom divadle vystřelila z revolveru. Tak mizerný ten program zase nebyl. Potřebovala jsem odvést pozornost. Byli tam dva muži, kteří se mě pokoušejí zabít. Tajemná kráska pro následovaná dvěma vrahy. To zní jako zápletka ze špionážního románu. A špion se hrozí svět. To není román, ale skutečnost. Jen dávám přednost výrazu agentka. Snad ne tajná agentka? Pro koho pracujete? Pro nikoho. Nepovídejte. Agenti většinou pracují pro zemi, ze které pocházejí. Přece jste se nenarodila v balónu. To není legrace, pane Kenej. Pronásleduje mě velice chytrý tajný agent z té cizí mocnosti. Jemuž se co nevidět, co stanou to rukou vysoce důvěrné informace, které jsou životně důležité pro vaše letecká obrana. Sledovala jsem dva z jeho lidí až do toho varieté. Bohužel si mě všimli. Slyšela jste někdy o stihomamu? Vy mi nevěříte. Právě teď stojí před vaším domem. Pod vaše anglická lucerna. Čekají na mne. Už mi věříte? Přesvědčila jste mě. Nejprv poděkujem. Dobrý nápad. Všemohoucí a nemilosrdný Bože, posvěť nám, ubohým hříšníkům, všechna tvá hojná milosrdenství, jichž nejsme hodni. Učiň, ať poklekneme na jedno koleno a upřímně poděkujeme za všechna tvá všeliká požehnání. Dej, odrážíš naše nenasytné myšlenky, bičuješ naše chlípné touhy, zapřahuješ nás do práce a zavíráš nám oči před mámením laciných cetek světských špatností. Amen. Amen. Tak, právě jsem si vzpomněl, že jsem zapomněl zamknout stodolu. Dobře, teď půjdu a zamknu tu stodolu. Jen běž. Thank you.